40 tisíc goldů na Firestormu Mobce. Nezapomínejte, tahle soutěž bude probíhat každý týden, každý týden můžete vyhrát 40 tisíc a můžete vyhrát i víckrát 40 tisíc, když budete mít štěstí. Jak budete mít štěstí? Jednoduše pošlete tuhle soutěž všem známým, rozšiřte to dál, abyste získali body karmy a za tu Potom získali krásných 40 tisíc goldů. Takže prostě šijte to dál a bude to pecka. Pokud nevíte, jak se zapojit, mrkněte na video obnovení soutěže, který jsem dal asi, já nevím, týden zpátky. Tam máte veškerý informace, ale ve zkratce musíte sledovat všechny ty moje videa, který vydám. Řekněme, že jsou to 3-4 týdně, nebo já nevím, 5-10 miliarda. A uh, ke každému stačí like. Koment ve formátu, že tam napíšete eh, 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 hashtag, jo, to je ta píčovina, hashtag Z nějaký koment, zároveň sdílíte, odebíráte, zvonečkujete, eh, taky jste na Facebooku, protože tam většinou napíšu, abyste mě kontaktovali a je to relativně důležitý a jakmile všechny tyhle podmínky splňujete, bum, jste zařazen do soutěže a bum, máte šanci vyhrát nádherných 40 tisíc goldů. Nepodceňujte to, je to úžasné a bude to sranda. Tak jo, jdeme vybrat nějakýho toho vítěze. Takže náhodně jsem vybral tady Battleground 25 s Varem, mám pocit. A nebylo to video, kde by bylo milion komentářů, takže si myslím, že tady je velká šance, velká šance, že někdo šťastný získá spoustu goldů. Uh, tak jo, jdeme na tom. Nezapomínejte ty videa, vybírám náhodně, takže ať to bude video o čemkoliv, je dost možný, že bude na konci týdne v soutěži. Takže, kolik tu máme unikátních komentářů? O, no tak to je nádher. Jenom 21 unikátních komentářů. Jeden člověk z těch 21 lidí získá 40 000 goldů. Jak říkám, ta soutěž... Zatím ještě není úplně rozjetá, takže šance je velká. Nezapomínejte na všechny ty podmínky a jste vysmátí. No a jdeme na to. Uvidíme, kdo teda vyhraje a kdo bude ten šťastlivec, který získá těch 40 000 golů. Tak jo, připravte se. Jo, připravte se, rozdejchejte to, jo, nezapomínejte, teď, teď je ta chvíle, jo, kdy, ty vole, jo, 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 dal jsem, dal jsem k tomu BGčku koment, jo, je tam hashtag dojdis.cz, jo, sdílal jsem, lajkoval jsem, zvoneček, všechno, Facebook, ok, mám to, mám to, a teď čekám, teď, teď dostanu těch 40 000 godů, protože jsem to poslal všem svým známým, sdílal jsem to, všichni to dostanou, jo, všichni se můžou teď účastnit a chci vyhrát, jo, je to tady. Je to tady, za chvíli tam proběhnou jména, budou skákat ze strany na stranu, budou tam probíhat vaše jména, cizí jména a jedno z těch jmén zvítězí. A získá 40 tisíc goldů. <laughs> Takže, připravte se. Tři. Dva. Jedna. Ne, kecám, ještě vás trochu pro... <laughs> ještě vás trochu potrigetu. Tak, ještě chvilku napětí, trochu napětí. Trochu víc napětí, Víc napětí? OK, jdeme na to. 3, 2, 1, jedem. Tak, jména, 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 lítaj. A kdo to bude? Mm, Alex, Alex Išteneš. Musím říct, že tohle mi udělalo radost, protože Alex komentuje nonstop. Ale máme tady trochu menší problém, že mu tam chybí hashtag DodgeDisc cz naštěstí! Naštěstí jsem zkontroloval, jestli má hashtag a musím říct, že Alex má hashtag Uh, u všech komentářů a má vlastně hashtag dojdešcz i u komentáře Battlegrounds 25, A já tam potom ještě dodal uh, další věc, ale to bez hashtagu a zrovna tu jsem vybral. Takže musím uznat, že <laughs> Alex si to očividně, očividně dlouhodobě zaslouží a i přes tohleto škobrtnutí, kdy tady zapomněl uh, při tom dopisování, Uh, hashtag dojždys.cz, uh, si myslím, že si zaslouží vyhrát. Uh, takže gratuluju Alexi, klobouk dolů, konečně se tvá píle vyplatila, uh, komentuje tu kopec, myslím, že skoro u každého videa, uh, takže jsem rád, že to konečně i vyhrál někdo hodně věrnej, uh, který to tu láduje nonstop. Také uh, Tak jo, doufám, že se vám soutěž líbila, doufám, že se Alex ozve uh, zavčasu, Nezapomeň se mi ozvat na Facebook, nezapomeň napsat i pod tenhle ten komentář, abych věděl, že seš to ty z toho Facebooku a už se těším, až ti dám in-game 40 tisíc goldů. Bude to sranda, bude to zábava, mám radost, mám radost, když rozdávám radost, doufám, že ty goldy využije a doufám, že bude mít radost taky. Tak jo. To je ode mě všechno, doufám, že se vám soutěž líbila, příští týden bude znova a nezapomeňte tuhle tu soutěž šířit, zároveň si myslím, že tohle video může být zařazen mezi ty soutěžní videa, takže dávejte bacha a nezapomeňte popřát vítězi Alexi vy asi k jeho výhře 40 000 goldů. Tak jo, to je ode mě všechno a zatím se mějte.